Saša. Saša Vaňou, můžete mě stát na Instagramu. Saša Vaňou se tam jmenuju. Děkuju a dokoukejte video celý. Berníčky. Ajajaj. Zdravím vás, pánové, ale lidi, vítám z tady z nového videa. Dneska budu zadávat Brunovi triky na koloběžce. Můžeš pozdravit. Ahoj. Takže první trik je brýt. OK, tak přes takovou mini radius, bang. Marko. OK. Dobré ty. Takže další kol bude bar. Tady asi, nebo nevím, jak chceš ty. Já to nevím, jestli dám. Můžeš jít kdekoliv, jenom řekni. Kde? Tak já to jako nevím, jestli dám. Ale to jsme si přesně v bramitku zase. Bar. Jo. Já jdu dolů, lidičky. Uvidíme bar, doufám. Mám první písmeno. A na jaký písmeno hrajem? Hrajeme na CCOOT. Takže skut. A tady si dělat nechci dobré týdne. Okay, tak já jsem nevěděl, že to nedá. Takže Bruno má další, má první písmeno S. A hrajem na skut, takže CCOOT. A další kol bude double whip, kde chceš, je na chvíli. Tak double whip na další kol bude třeba Heal Rewind. Takže Heal Rewind tamhle. Let's go. Další kol bude Vip Bar. Co? Můžu bar vip? No, jo, bar vip. Takže baro vip. Dáváš další písmenko, ne? Bruno má další písmenko, co? A další kol bude třeba taková víc street věc, Feeble Hurricane. Vaseru. Okay. Tak nic, nemusel. Takže nemáš další písmo. Takže další kol je Frombrí, ty vole. Jasně. To bude pěkně hard. Ale vím, že jsi to tady někde dělal. Takže on jde dělat někde Frombríčko. Jenom ukážu. Tady jsou mini rádiusu na placku Frombrí. Jako nikdy jsem to neskoušel, ale chtěl bych to zkusit, takže musím to... OK, a pak... Aj. Hele, počítaš? No. Hele, tady mi to vůbec nedalo, já to zkusím přes tu... OK. Je to rozmazaný. Beru nebo ne? Beru. Jo. Bylo to hodně sketchy. Já vím, ale tak se stává, ono to je docela tady těžký Frombrí. Triple whip. OK, to je lehký. Pro něj. Já neumím ani double whip, ale já jsem ho chtěl vyhecovat na double overhead. Jaký double overhead? Bruno. What? Co? Proč double buttercup? Jenom tady. Já si to protoč. A vždycky dělám butter nebo něco takový. OK, takže... Že další kol bude třeba výskok na tu Benu a z toho třeba vyprivaňk nebo hýlivaňk. Můžu kickless? Tak kickless, to bude hezký. To musím udělat nejlepší záběr. A udělám tady pořádně jako triček pro Matějíčka. Matějíček na Instagramu. Okay. Yeah. Yes.
poslal na Instagramu. Saša Vaňou se tam jmenuju. Děkuju a dokoukejte video celý. Teď se jdem kouknout na Bruno Bláha. Ne. Sketchy Rida, no. To dáš. To narveš. Saša je mega magor. Mega god to je. Saša je ten borec, který by narval někdy triple overhead. Pojď. Tak pojď. No, to bylo dobrý. Uznávám, uznává se. Takže další kol bude brý tady z té berničky. Dáš to? Hezky. Co já, co? Já nechápu. Hezky, hezky, hezky. Další kol, když to dá lehce tady z té berničky, tak to dá i z té menší. Jdeš na topu, no? Zkusím to. Okay. Takže Bruno, Brý, ach jo, je Brý tady s tím jené berníčky. Ajajaj. Bolí mi z toho ruka, takže to nebudu. No takže mi z toho bolí ruka. Mám další písmeno, Sice ok, skválně. Co dá ještě za triky tady v tom šíleném videu. A kdybyste chtěli pokračování, tak můžete. A musíte dát, nevím. 50 lajků. Tak 50 lajků. Do kolika ti měsíců nebo to? Do měsíce 50 lajků. Tak do měsíce, jestli dáte 50 lajků, tak jakože natočíme pokračování v parku velkým. Támhle tom parčíčku. Máš tady jsou mini. Tam dá i double overhead klidně možná. Takže jdeme na to nějaký další kol vymyšlím. Takže další kol bude drop tady z toho barspinem. Tak barspin je lehčí jak brýčko. Lidičky. Tak pojď. To bude easy jako peasy. Jak nic. Takže další kol bude kickless. Let. Který jsem to nikdy nedal. No, já chci vidět, já jsem chtěl ho výhečo. Skválně až kam dopadne tím kicklesem. Ale. Takže Bruno teď, on to už nechce dělat kickless, takže mu zadávám tam v tom rádiusu buttercup. Je, lidi, jde ten buttercup a jestli ho dá, tak mu zadám něco mega těžkýho. Dál? Jo, to bylo. Skáči trošičku, ale dál. Co? Vůbec jako dobrá. Okay. Takže lidi, poslední kol a taky, že vyhradím ho tím, že mu zadávám, tak koluju mu. Bruno, koluju ti Flera. Já chci vidět Flera. Že Bruno už jede tady. Půsty. Mlese. Flair. Hezky odjetej. Takže Bruno jakoby dal flair a tohle bude takový konec tady se videa. A jestli chcete pokračování 50 lajků do měsíce na tomhle videu. No nic, to je vše a čau. A určitě můžete dát odběr a dáte fakt těch 50 lajků do jednoho měsíce, jestli jo, tak insajně jdeme s Brunem natáčet další díl. A můžete dát fakt odběr, ale dávejte spíš ten like.
Mě zajímá, co mu ještě zahrám ve velkém parku. Třeba nějaký ten double overheadík, třeba The Umbrella, něco takového by se mu možná mohl zahrát. No nic, můžete dát like a odběr se zvonečkem, dát komentář a čau.